Dámy a pánové, já vás vítám na mém kanále u naší nový herní Let's Play série. Tentokrát je to na slibovanou hru Shadow of the Tomb Raider. Za začátku si samozřejmě řekneme nějaký rychlý informace o téhletý Let's Play sérii, jak to bude probíhat, nějaký techniky a tak dále. Takže kdo mě neznáte, tak moje jméno je Quick a můj komentář vás bude provázet kompletně celou Let's Play sérii. Videa budou točený ve Full HDčku na 60 fps a budou mít standardně 30 až 40 minut. Kromě tohohle úvodního dílu, kde si samozřejmě dáme úvodní hodinku a na konci vám řeknu nějaký svůj osobní pocit z téhletý úvodní hodinky. A hru odehrajeme teda od začátku do konce, aspoň co se týká příběhové části, a jelikož se samozřejmě jedná o Tomb Raidera, tak projdeme spoustu hrobek, které tady jsou. A samozřejmě sidequestů a budeme trošku prohledávat oblast a tak dále a tak dále. Každopádně, co se týká teda Shadow of the Tomb Raidera, tak měl by to být závěrečný díl trilogie. Trilogie myslím Tomb Raider, Rise of the Tomb Raider a teď momentálně samozřejmě Shadow of the Tomb Raider, který by měl uzavírat vlastně příběh mladý Lara Croft. Takže myslím si, že to bude super. A samozřejmě já už mám teda něco odehráno, mám odehráno asi něco kolem 4 hodin, tady můžete vidět, já tady mám tady svoji, včera v 11:30 jsem ukončil, mám 7% hotových. Tam byl problém, že mě tam vlastně během hry mi tam skočila Deadly Obsession obtížnost, takže jsem to musel začít znova, ale to je jedno, to vám za chvilku ukážu. Každopádně teda, co se jedná o Shadow of the Tomb Raider, tak bychom se vlastně měli tady v tom závěrečném díle dozvědět informace, kdo vede Trinity, kdo nařídil vlastně třeba Larinu, vraždu Larina otce, že? Protože pokud si pamatujete Rise of the Tomb Raider, tak tam vlastně byla Anna, která pracovala pro Trinity, že? Která, což byla vlastně Larina vlastní, nevlastní matka, a vlastně Trinity nařídila vraždu Larina otce, že jo, a takovýhle ty části, takže to bychom se snad měli dozvědět všechno v tomhletom díle. Každopádně teda Lara Croft je samozřejmě mladá holka, tady v tom díle by jí mělo být, myslím si, že 24, to znamená, vypadá fakt pěkně, grafika je naprosto úžasná. A ukážeme si teda samozřejmě nastavení, každopádně pokud jste nesledovali, nebo jste neviděli, nebo jste nehráli ani Tomb Raidera, ani Rise of the Tomb Raidera, ani jeho DLCčka, tak vpravo nahoře, pokud si najdete tak na to video nahoru, tak tam je takový to kolečko s čárkou, tam když si kliknete, tak to jsou kartičky a můžete tam vidět veškerý playlisty, znamená Tomb Raider, Rise of the Tomb Raider a DLCčka na Rise of the Tomb Raider a teď momentálně natáčenýho Shadow of the Tomb Raider, takže pokud neznáte ten příběh, tak určitě se podívejte. Každopádně audio a jazyk, takže samozřejmě máme tady angličtinu, jelikož hra nemá český titulky, tak musíme použít anglický. Jelikož moje angličtina není úplně nejlepší, tak samozřejmě budu se snažit přeložit některé části, většinu části se budu snažit přeložit, ale jak říkám, nejsem žádný rodilej mluvčí angličtiny, takže neumím přeložit úplně všechno. Každopádně chtěl bych vás jenom informovat o tom, že Shadow of the Tomb Raider bych chtěl natáčet dvakrát, a to právě z důvodu českých titulek. Takže jakmile prostě vyjdou český titulky, tak bych chtěl Shadow of the Tomb Raider odehrát znova. Takže tak, samozřejmě angličtina, muzika by měla být v pohodě, co jsem koukal třeba na streamy nebo na YouTube nějaký videa, tak tam byla hudba všude zapnutá, žádný problém s tím snad nebude. Ještě taková informace, mám teda měl jsem předobjednanou hru Croft edici, která vyšla teda včera v 6 večer, myslel jsem, že vyjde teda už o půlnoci, abych to mohl nahrát už včera. Bohužel vydali to až v 6 večer, samozřejmě musel jsem nastavit všechno a tak dále, takže nějakým způsobem to funguje. Funguje to perfektně, jako optimalizace je opravdu krásná, grafická karta se mi drží na krásných 60 stupních, je to fakt super. Na to, že teda ta grafika potřebuje v nejbližší době vlastně přepastovat, protože už asi bude pasta v hajzlu, ale do toho se pustím někdy příště, to nevadí. Každopádně, co se týká grafiky, mám nastavený hide detaily, můžete vidět, že většinu je zapnutý, kromě tady contact shadows, tak většina z nich je normal hide, 4x antisotropic, jo, to vůbec jako, tady ty názvy mi nic neříkají, ale to nevadí, to jsou prostě ty texturové filtry. Ale jako i na to, že to jsou vysoké detaily, tak ta hra vypadá opravdu úžasně. Každopádně teda, myslím si, že už jsem asi nic říct nechtěl. Takže jdeme na to, dáme novou hru, samozřejmě můžeme si tady vybrat samozřejmě obtížnost, máme tady easy, normal, hard a deadly obsession, kde máte všechno na very hard.
Můžete vidět, že tady samozřejmě si můžete potom libovolně měnit vlastně combat difficulty, exploration difficulty a puzzle difficulty, kde vlastně, když si dáte hard combat difficulty, tak se vám nebude při survival instinctech nebo při těch přeživších instinctech vlastně ukazovat, že ten enemák je zase buď to žlutý nebo červený a podle toho poznáte, že ho vidí vlastně jiný enemák a nemáte na něj útočit, že jo? Při hard tady to neuvidíte. Když si dáte exploration hard, tak neuvidíte vlastně objektiv přes survival instinct, ke kterému máte jít, musíte používat mapu. A puzzle difficulty vlastně znamená, že nebudete dostávat žádný rady a budete muset prostě hrát podle sebe a budete si muset hledat vlastní cestu. Cesty jsou potom zobrazený stejně jako v Rise of the Tomb Raider takovýma těma bílejma šmouhama jakoby od barvy. A když si dáte úplně to very hard samozřejmě, tak z nějakého důvodu, nebo tam potom nejsou vůbec vidět. Nevím, jak je to na hard, myslím si, že taky ne. Já jsem si toho včera ani nevšiml, no to nevadí. Každopádně já to nechám na normál, když tak, kdyby to bylo nějak moc easy, tak bychom to když tak nějaký ty části přehodili. Upozorňuji, že pokud si dáte Deadly Obsession, tak nemáte potom možnosti to samozřejmě změnit ve hře. Takže tak. Jinak ještě informace teďka před tím menu, jak jsem začal natáčet, tak tam není žádná cutscéna, kterou bych vynechal, vždycky je natáčím, takže cutscéna je tady vlastně až pokud tady dám teďka právě novou hru. Takže ještě jednou vás teda vítám u mě na kanále, já doufám, že se vám tady ta herní Let's Play série bude líbit, pokud ano, zanechte like, komentář, odběr, cokoliv, rozhodně to potěší, do komentářů určitě můžete psát vaše názory na Shadow of the Tomb Raider, jak jste daleko a tak dále, prosím vás jenom chci poprosit, pokud vlastně jsou tady hráči, kteří si to nemůžou dovolit, nerozjedou to, nebo z finančních důvodů si to nemůžou koupit, tak prosím vás nespoilerovat, jenom opravdu napište, jak jste si tu hru užili, nebo jak si užíváte tu hru, jestli se vám ta hra líbí a tak dále. To by bylo asi tak nějak všechno, jinak určitě prostě cokoliv, like, koment potěší a jdeme na to, užijte si teda úvodní cutscénu a uvidíme se za chvilku přímo ve hře. Jonah, you there? Damn.
Jonah, I'm here. Just a little stuck. A rock pinned my leg. Don't move, I'll get help. No, I'm right on Trinity's tail. I don't want to attract attention. I'm on my way. I won't be long. Ano, samozřejmě Jonah tady prostě nesmí chybět. Každopádně na začátku jste mohli vidět, že se kdesi vybourali vlastně s letadlem. No, to už tak nějak známe, to bylo i v Tomb Raiderovi, ne na začátku, ale někde zhruba v půlce hry, kde se snažili dostat z ostrova, tak je tam vlastně sejmula ta bouřka. No, každopádně teda jsme teda přímo ve hře samozřejmě. Ukážeme si tady trošku tu grafiku, vypadá opravdu... Opravdu i na to, že to jsou opravdu jenom vysoký detaily, tak to vypadá opravdu nádherně, ta hra. Každopádně teda nacházíme se 2 dny právě před událostí, kdy se zhroutili s letadlem a máme tady vojáky Trinity, kteří zabili nějaký pasti teda. Wow. Ok, ale jsou tady asi díl, protože už jsou to spíš kostry. A samozřejmě máme tady náš Aix-Clan. Samozřejmě šplhání po skalách s cepínem. Klasika, jako právě jsou do Tomb Raider. Výhoda tady vlastně je ta, že většinu těch schopností nebo většinu té výbavy, co jste měli v Rise of the Tomb Raider, tak máte i tady. A samozřejmě jsou tu nějaký nový mechaniky, takže nemusíte se bát, 100% si ukážeme za chviličku nějaký novinky. A wow. Tamhle už zádu vidíme nějakou prosvítající se kostru, nebo co to je. Tak, pláme nahoru. Jinak grafika i Lara vypadá opravdu nádherně. Jak jsem říkal, v tomhletom díle myslím si, že je 24. Takže vypadá opravdu perfektně. Wow. Jako grafika vypadá opravdu úžasně. Pro všechny, kteří si to můžete dovolit, tak už jenom kvůli té grafice a samozřejmě kvůli tomu, že to je pokračování Rise of the Tomb Raider, tak bych si to určitě koupil. Wow. No.
Každopádně máme tady teda jakýsi artefakt samozřejmě, jelikož Lara je lovkyně artefaktů božských sil, že jo, a tak dále. Tak, každopádně první mechanika, která je tady nová, bych chtěl rovnou ukázat. A udělal bych to asi nějakým způsobem takhle. Máme tady fotograf mod samozřejmě, fotografický mod. A vždycky bych v jednom díle bych vždycky udělal nějakou fotku a potom bych ji hodil jako miniaturu vlastně na video. Myslím si, že by to bylo dost super. Tak, můžeme si tady samozřejmě nastavovat různě kameru a tak dále. Myslím si, že si takhle dobrý. A samozřejmě podíváme se na možnosti, co tady máme ve fotografickém modu. Takže máme tady Fields of Views. Musíte to měnit teda šipkama, bohužel, takže... Jo, samozřejmě Fields of View vám vlastně mění ten úhel, který zabíráte v té kameře. Je trošku moc tohleto. Tak, já bych to asi takhle. Samozřejmě můžete si různě otáčet kamerou. S ní různě pohybovat a tak dále. Depth of View Field. Jo, rozmazání vlastně kamery. To používat moc nebudu asi. Tak, samozřejmě jas obrazů a tak dále. Kontrast. Saturation. No, proč ne? Ale to asi tak nějak takhle. Jo, já si s tím jakoby teďka nebudu nějak moc hrát, ale jenom abyste prostě viděli, že opravdu jsou tady samozřejmě filtry. Spousta různých filtrů, můžete si s tím prostě opravdu hrát. Jinak ještě jsem asi neříkal, že teda mám předplacenou Croft edici, tak jsem neříkal, že bychom k tomu měli dostat 7 skill pointů, 7 outfitů, měly by tady být i outfity vlastně z předchozích her. 7 zbraní bychom měli dostat a samozřejmě Season Pass, kde by první DLC content měl vlastně vyjít už někdy v říjnu. Takže určitě jako se podíváme i na DLC content. Jo, tady si můžete dělat samozřejmě nějaký rámečky, přímo fotečku, že jo, tak dále. Já nevím, proč jsem tam nechal ten filtr, já tady žádný filtr teďka nechci. Tak samozřejmě můžete si tady různě orámovat, že jo, nějakým způsobem. Tak, jo, logo Shadow of the Tomb Raider si tady můžete hodit, což mně se bude dost hodit samozřejmě. Můžete si ho tady samozřejmě hodit kamkoliv potřebujete. Tak, já hodím asi takhle sem dolů. A máme tady samozřejmě face, novinka, ve většině her to nenajdete. Takže samozřejmě můžete vidět, jak se Laře mění vlastně ten její úsměv. Tak. Můžete samozřejmě otáčet i takhle trošku tou kamerou, ale... Není to, nevím, přijde mi to taky trošku jakoby zmatený to ovládání, musíte to vlastně držet pravým tlačítkem a potom tak zkusíme změnit ještě ten face, tady máme nějaký trofej contest. Jo, jasně, můžete sdílet svoje fotky, nejlepší fotky s hashtagem Sotr Photo Contest. Shadow of the Tomb Raider. Tak, takhle bychom to mohli nechat, ne, to vypadá docela fajn. Akorát ještě bych chtěl teda posunout nějakým způsobem. Jo, ono je to, ten fotografický mod je jakoby strašně jakoby citlivý. Jo, to opravdu zmáčknete a... No, nevadí. Tak, každopádně nechal bych to asi takhle. Myslím si, že to je docela fajn, hodím to potom, akorát jsem tam hodím potom samozřejmě svoje logo a tak dále. A hodím to tam jako miniaturu. Okay. Tak samozřejmě snímek obrazovky, uloží se vám to přímo na... Já teď vůbec... Já doufám, že se to neukládá přímo i s tím teda. Takhle, uděláme ještě jeden pro jistotu. Tak a samozřejmě fotografický mod ukončíme. A jdeme dál. Máme tady teda jakýsi artefakt to vypadá, takže Lara bude určitě zkoumat, zjistíme o co tady jde. Lara! Wow. Get a load of this place.
Guess all that research paid off. Now we know what Trinity's after. Yeah, they really didn't want us in here. I'm glad we followed your father's notes. I saw where the passage collapsed on you back there. You want me to take a look at that wound? No, I'm fine. What is all this? Constellations. This inscription is some sort of riddle. Pink fish. Pink fish? Silver-crowned mountain. There's a date here. But something's off. Looks like it was damaged, perhaps intentionally. Why would Trinity sabotage this? They usually just destroy everything. No, I think the damage is older. But who would have tampered with it? Laura! We gotta get out. Drag me out, I'd still be in there taking pictures. You'd still be in there? Don't know if you'd be doing much. Jonah. Hey, you want to freshen up? Regroup at the cafe? Dr. Dominguez is supposed to be there tonight. Sounds good. I'll try and decipher the riddle, see if the date has anything to do with it. Right. Pink fish, Silver Crown Mountains, I'll look into it. By the way, this cafe is supposed to have really good food. I know the chef. I'm not very hungry. After all of that, I'm starving. There he is. Anything new on Dr. Dominguez? Not much. He's leading a few Trinity digs in the area. My father mentioned him in his journal more than once. He's an expat on pre-colonial ruins. Everyone says he's a great guy. Big help to the town. So how's your leg? Jonah, look. The riddle. Its directions. To find the hidden city, go south along the shore until you find the pink fish. I found something for that. It's pink dolphins, found only in the Amazon. It goes on. Then chase the heart of the serpent to the silver-crowned mountain. Look at this. It's the constellation Hydra, the serpent. This star is the heart. It's set in the southwest. So southwest from the Amazon River. Brazil. This date from the ruins, see? If you look closely, it is damaged. This number looks like a Maya 13, but what if it's really an 8? With precession, it... What? Precession. The Earth tilts, so over time, these stars appear in a different place on the horizon. Important if you're navigating by the night sky. Okay. In the Maya calendar, that's a 2,000-year difference. Back then, the heart of the serpent set directly to the west. So, that's why it's in Peru, not Brazil. Trinity has been looking in the wrong place. Exactly. We need to look for the Silver Crown Mountain in Peru. There's more. Something about a key. What is Trinity looking for in the hidden city? Doctor, we found it. Yes? Show me. You heard that too, right? Let's see where he goes. Wait, hold on. Trinity's watching this place. Let's try to blend in. OK, takže samozřejmě... Ne, Jonahu, počkej, já si to tady vyfotím. Vůbec mě nezajímá, že mi nějaká skála padá na hlavu. OK, každopádně... Trinity's people are armed. I heard they brought in reinforcements.
Lara mu tady teda vysvětlovala, co vlastně musí teďka momentálně hledat. Hledají růžovou rybu, zajímavý názvy, a horu stříbrný koruny teda. Nachází se to teda v Brazílii, v Peru. Takže budeme mít asi nějaký dobrý výlet. Ok, každopádně momentálně musíme sledovat tady doktora Dominguez. Where did Dominguez go? He can't be far. He must be in the courtyard somewhere. Yeah. Let's look around. Someone must know something. Dostali jsme vlastně takovouhle krásnou masku od Jonaha. Okay. Tak. Každopádně Jonah je tady samozřejmě jako doma. Tak můžeme si tady samozřejmě pokecat s různýma lidma, proč ne? A este lo atraparon bebiéndose las ofrendas. Oh dear. I'm sure I was just as mischievous as a child. No hay que castigarlo. El tequila se encargará de eso. Tomó bastante. Nikdo rád pije tequilu, ok. Any sign of him? No. Let's keep looking. Ok. Další, tady máme nějakého chlapečka s prskavkama. Mire, para mi papá. Maybe I could light one for my mother. Ok. Pro jeho rodiče. You'd rather storm guards or the deathless. No, this is fine. Tak, tady můžete vidět zase samozřejmě instinkt přeživších, když si zmáčknete tady kvéčko. Tak, vlastně vidíte právě ty enemáky, tu červenou barvu okolo nich se značí, že právě nějaký ten jejich spolupracovník je vidí a nemůžete je právě momentálně zabít jakoby stealthem. I think I can find another way over the wall. I'll take care of these guys. Hey, fellas, how you doing? Good. You can't come through this way. I heard there was some kind of a crazy fiesta, like chicks and skull makeup. Y'all know anything about that? It's not for tourists. No, you know, Maria invited me. You know her? She's my cousin. My abuela, she was from here, don't look like it. Rest her soul. I wanted to make like an offering. What's that thing you do with the blankets? All right. You know what? I can see you guys are busy. I won't waste any more of your time. Y'all keep on trucking. Thanks for your service. Keeping us safe. Tak jo, jsme teda uvnitř. Ještě jsem se teda zapomněl zmínit. Že Shadow of the Tomb Raider by měl být teda opravdu spíš zaměřený na tu stealth akci, než jakoby, že, jako v Rise of the Tomb Raider, že, kde jste si vzali hromadu zbraní a šli jste všechny vystřílet. Byli jste schopni vlastně vystřílet i 50 enemáků prostě na jedné skupině. Nemyslím si, že by to bylo úplně jiný, ale vývojáři slibují, že tady by měla být ta stealth akce spíš jakoby... že byste si na ní měli být dát záležet, že ten kombat jinak jako takovej bude o něco těžší. Samozřejmě asi jako nejefektivnější samozřejmě střelba do hlavy asi fungovat bude, to asi jako jo. Ale... Tady mají všichni masky, to, což je zvláštní. A nějakou akci asi. Disculpe, señorita. My fault. Ok. Takže jdeme dál, musíme teda sledovat toho doktora Domingueze, který je nějaký specialista na archeologii a měl by vědět teda nějaký informace právě o té růžové rybě a hoře stříbrné koruny. Takže doufejme, že něco od něj zjistíme. To nepoznali Laru vůbec, ne? To nemohli poznat. Tak, samozřejmě tady jsou zase ty jeho archanti, takže to musíme obejít. Ok, samozřejmě tady nemůžeme teďka momentálně běhat, tady prostě musíme jít takhle pomalu, takže... Bohužel. Ale nevadí, aspoň se to tady pěkně krásně projdeme. Hej, já chci taky jabko. To archanti. To se rozdávají jenom těm známým. Ne, tak on je to nějaký doktor, tak předpokládám, že on jim tady to asi jako trošku pomáhá.
This is Commander Rourke. Dominguez wants confirmation Croft is here. You have the photo. Female, Caucasian, early 20s. You got that? Well? Good. They'll find her. Good. I don't want anyone getting in there. A sakra. Mají potvrzený, že tady teda jsme. Takže už o nás ví, chtějí fotky a tak dále. A, tady je někdo opilej trošičku. Oye, fuera de mi oficina! Sorry. Cierra la puerta al salir. Right. O, jasně, zavřeme dveře. Každopádně můžete slyšet právě ten jejich přízvuk, vlastně tady tý domorodý rasy. Lo siento! Don't worry. Go, play. The readings at the site are unlike anything we've ever seen. Okej, okay, kámo, okej. If this is it, we'll be ready. Tak, podlezeme, bude, samozřejmě podlejzat tady budeme strašnou spoustu věcí, budeme tady přelejzat spoustu věcí a nacházet spoustu věcí, prostě všechno možný. Jonah, they've entered the dig site. It's fenced off and there's a guard at the gate. I'll find another way in. I found a good spot. I'll watch the perimeter. Tak, okej. Okay. Tak a samozřejmě máme tady zase opět instinkt přeživších, který nám ukazuje právě různé věci, jako jsme teďka získali klot, což je látka, která se potom samozřejmě používá na na výrobu různých věcí, samozřejmě. Tady asi už nic nebude stejně, teďka tady toho samozřejmě za začátku je tady toho strašně málo, takže jdeme dál. Got to be more to these ruins. A Maya pyramid inside some sort of cave. Okay, Mayské pyramidy, super. Tak, samozřejmě taky ještě furt nic, samozřejmě. Je to začátek, takže nepočítejte s tím, že tady prostě budete mít nějakou spoustu lootů. Tak, jdeme dál. Tak a máme to tady. Samozřejmě stealth killy, stealth takedown. Tak. Samozřejmě klasicky nožíkem nebo cepínem, že jo. Mr. Lead archaeologist, your employment has been terminated. Please, no. I have money. Vedoucí archeologie. Tak pojď. Headshot. You work for Trinity. What did they find? Well, they've been searching for a temple entrance for many years. Today they found it. I have to go warn my sister. She's on her way here now. Okay, takže oni nebo jeho sestra na něj někde čekala, tady to byl teda vedoucí archeologického týmu. A něco teda našli. Něco našli. Což je samozřejmě dost špatný, musíme to najít první. Tak a samozřejmě máme tady zase spoustu resursů, spousta tady těch kontejnerů, krabiček, který můžeme sbírat, samozřejmě součástky, klasika. Jako Rise of the Tomb Raider a mně osobně se to dost líbí, protože Rise of the Tomb Raider byl super a ještě k tomu tady s tou zlepšenou grafikou a potom samozřejmě novejma mechanikama je to hodně super. Myslím si, že fanoušci herní série Tomb Raider asi rozhodně nebudou mít na co stěžovat, jako jsem třeba já, že? Tak, jdeme dál. Wow, ten výhled. Ale ten ostrov vzadu. Wow. Nice. I know this figure. Ishel, the goddess of the full moon. Oh, and this is Shakshel, the new moon. It's an inscription. Shakshel. The key lies beyond her gaze. The key. This is it. The entrance must be down there. A jasně, tamhle můžete vidět jakousi lepku na tom.
I takhle ten obrej z té lepky. Vypadá dost, dost krutě. OK, jdeme dolů. A máte i rippling. OK. Samozřejmě spouštění se na laně. A potom různý další vymoženosti s tím. Za chvilku si všechno ukážeme, za chvilku to tady všechno bude. Tak, samozřejmě skoky do velké dálky. Lara hotovej. Taková vlastně skokanka by mohla jít na světovou olympiádu. Tak, jdeme dolů. Tak, za chvilku bychom tam měli být teda někde. Oh yes, tamhle vidíte tu lebku. Au. Každopádně plný měsíc teda, nebo celý měsíc, tak odhalil právě jakousi cestu právě do toho. Do téhletý jeskyně. Každopádně drží se opravdu nádherných 60 fps naprosto stabilně, zatím jsem nepostřehl žádnej pád ani na nějakých třeba 58. Což se může občas stát, samozřejmě počítejte prosím vás s tím, že se jedná opravdu o první verzi hry, to znamená můžeme narazit na nějaký bug nebo něco takového. Může se to stát, jako nemusí být samozřejmě všechno dokonalý, budou vycházet patche a tak dále, takže tak. Prostě počítejte s tím, že opravdu můžeme na cokoliv vlastně narazit, na jakýkoliv problém vlastně. Tak, OK. Hunter's Moon. Export the ruins. Jonah, okay. I'm entering a cave. We may lose contact. Copy that. I'll keep an eye on Trinity out here. Tak, samozřejmě houbičky a tak dále, bullet, mushrooms, OK. Samozřejmě na výrobu zase nějakých jedovatých šípů, stejně jako v Rise of the Tomb Raider, že jo? Klasika. Wow. Toto do hajzlu. This cave looks like it's usually underwater. Okay. Dobře. Tak, zase samozřejmě nějaký ty resursy a tak dále. A jasně, máme ty murals, což jsou vlastně nástěnné malby. Znamená stejně zase jako v Rise of the Tomb Raider. Získáváte s tím zase XP a tak dále a tak dále. Myslím si, že nástěnným, jo, ještě tady to, nějaký ten, to je další. The carvings on this Maya monolith are far too deteriorated to read. Jo, to je monolith, jo, ok. Takže tady se budeme taky učit nějaký ty jazyky a jasně, rope fueling, což samozřejmě, to se lano z klasika, známe všechno, všechno. Alright. Aha, tady už nás málem napal, už jsem tam málem vběhl. Tak, samozřejmě tady na ty lana musíte dávat pozor. Pokud dvakrát vlastně zmáčknete C-čko takhle, tak vlastně Lara udělá kotoul. Což je super na uhejbání. Tak, musíme se tady proklížit teda jakousi jeskyní, ok. Myšičky jsou tady, ok. What is this place? Holding cells. Tak samozřejmě zase spousta resursů všude sbírat. Sbírat samozřejmě všechno budeme si ukazovat potom samozřejmě jednotlivý vylepšení zbraní a tak dále. Tak tamhle vzadu můžete vidět něco svítit, co by to asi tak mohlo být, to jsme tady ještě neviděli určitě. Samozřejmě kešky. Klasika. Taky něco bude? Ne. Tak ok, samozřejmě pod vodou a novinka vlastně taková je, že půjdeme, nebo novinka úplně ne, už jsme to měli taky Rise of the Tomb Raider, ale tady opravdu pod vodou budeme strávit nějaký ten čas někdy, jelikož spousta hrobek a tak dále má být údajně vlastně dost zatopených, takže na to jsem dost zvědavý. Tak,
OK. Jdeme dál, musíme se proplavat teda skrz tej tu jeskyni. Ajej. Jsme tady uhoře, sakra. OK. Jdeme dál. Tak a samozřejmě díry na to, aby jsme se nadechnuli samozřejmě. Aby Lara potom mohla zůstávat pod vodou zase znova. Tak to je klasika. I pár hrande. Ten zvuk, jak vždycky do toho hodí, to je fakt jako nářez. OK. O, jistě. Jak jinak než plhat přes nějakou úzkou škvíru někam, kam se potřebujeme dostat, jo? Jinak by to ani nešlo. OK. No jistě. Trošku jí to tam přeskříplo. Takovej jump, wow. OK. Tak, tady máme teda nějaký missing gear. Tady to by se dalo až s reinforced knife, který nemáme teďka momentálně. A samozřejmě a další, co tady je, jsou tady challenge. Klasika, za každý splněný challenge samozřejmě získáváte nějaký ty XP a další kraviny. Nevím, jestli se nám povede dneska třeba nějaký ten challenge splnit, třeba tady, že bychom našli všechny ty modrý ty. Já jsem je ani nenašel v tom. Když jsem to hrál za kamerou, ale možná, že se nám to povede, uvidíme. Jonah, I made it. I'm in an underground temple. What? Wow. Okay, tady nějaká věž, ještě nám tady zní zvony. Au. I can tell it's causing tremors. Okay. There's a pyramid. I'm gonna get to the top. Tak já samozřejmě vím, co tady mám dělat, takže já to nebudu nějakým způsobem zdržovat dělat něco, že nevím prostě jak na to a tak dále, to opravdu ne. Samozřejmě nebudu vám to spoilerovat nebo něco takového, to se nemusíte bát, ale nebudu zase předstírat, že jsem to už nehrál. Good. There are platforms that can help me reach the top. Looking for something to weigh them down. You're breaking up. Got some activity here. Yeah. Gotta get closer. Samozřejmě ztrácíme signály, jelikož jsme někde v hluboko v jeskyni, takže... Tak. Zoupli jsme si tenhle nahoru, což nám zpřístupní vlastně další cestu. Samozřejmě hádanky, prostě klasika. Tak, první zlato, pokud byste si chtěli sehnat, tak je hned tady. Dá se potom prodat vlastně u různých obchodníků samozřejmě. Ale k tomu se určitě dostanem. Ne v dnešním díle, to asi určitě ne, ale buď to v příštím, anebo přes příštím už bychom měli. To opravdu chvilku trvá, než se dostanete právě k nějakým takovýmhle obchodníkům a tak dále. Tak, ale máme další sošku. Ne, trošku nám to spadlo dolů. Nevadí. To byla druhá z pěti a opravdu to jsem našel i včera. Ale další tyhle ty sošky jsem opravdu už nenašel. Oni tady někde budou, ale... Nemám tušení kde. To bych to musel zase celý prohledávat, ono to může být někdy opravdu na dlouho, než je najdete. Jsou někdy opravdu hodně dobře schovaný. Takže tak. Tak, samozřejmě přichytávání lana za různý kůly a tak dále, až plhání po laně, klasika. Bohužel tady nemáme teda ten vystřelovák,
který nás potom vlastně vždycky šoupal po tom laně, aby jsme nemuseli takhle šplhat. Tak to tady bohužel teda nemáme. Ale to nějakým způsobem nevadí. Tak. A ty další nástěnou malbu. Máme 33%, wow. OK. Jo, tak to jsou ty lana, no, na ty musíte opravdu dávat pozor, protože jakmile přes ně přeběhnete, tak máte automatický kill samozřejmě. Jasně. Jo, takže budeme muset samozřejmě rozbít tohleto. Ale máme vozík, tady máme nějakou dráhu a s tím se samozřejmě bude nějakým způsobem otáčet určitě. Takže jdeme na to. Tak. Mělo by to být asi jedno, jakým způsobem tam ten vozík natlačíme, nemělo by to tady mít nějakou dráhu jakoby určenou přímo z jaký strany. Akorát se prostě musíte trefit do takových těch jakoby kolejí, abych to řekl. Tak. Tak samozřejmě takhle. Tady ani vlastně nemusíte to lano řezat, tady stačí jednoduše, když přichytnete jenom ten vozík a to druhý lano vlastně spadne samo. Úplně bohatě vám stačí, když uděláte jenom tady to. Tak a vozík nám samozřejmě pomůže vlastně rozbít tuhletu ta terasu, která nám tady překáží. Hej, tak. Tak OK, máme zase volnou cestu, což je super. Tak máme nějaký další součástky. Jinak tady už asi nic není, to vypadá. Tady můžeme ještě za tím vozíkem, jestli tady něco nebylo. OK, takže jedeme dál. A podíváme se, kam nás to teda zavede. Jo, jinak samozřejmě spousta těch hrobek a tak dále by měla být právě kombinovaná, že by právě neměly obsahovat jenom jednu tu hádanku, ale mělo by jich být několik těch hádanek vlastně v té jedné hrobce. Nevím úplně přesně, kolik těch hrobek tady je. To si potom ukážeme třeba ve skill stromu samozřejmě, který tady potom taky je. Určitě si ukážeme, ale to až se dostaneme k nějakému tomu base campu, tak si ukážeme všechny ty outfity, zbraně a tak dále, až k tomu budeme mít přístup. Tak, OK, jdeme dolů. Jonah. Yeah, I'm here. Jonah, there's a mural here. It shows a box. Inscription says, the silver box of Ishel. That must be what's in the hidden city. This is a Maya myth. It says the box will summon the god Kukulkan. The creation god? Is that what Trinity's after? Wait, there's more. Looks like a series of cataclysms. A tsunami. A storm. An earthquake. Volcanic eruption. So much for the god of creation. Well, in my belief, Kukulkan is the god of creation and destruction. This looks like the Hydra constellation, but the stars seem out of alignment. A dagger. There's an inscription.
The key to Ishel's heart unlocks the cleansing. We can't let Trinity get hold of this. Let's think this through. Shit! Laura! Trinity guards are coming your way. Takže tahle ta rýka, kterou jsme tady teďka sebrali, tak je Key of Chuck Shell. Já nevím, jestli to čtu správně, za to se omlouvám teda. Opravdu jako tady ty názvy. Každopádně je to klíč teda k boxu, který by měl způsobit spoustu životních pohrom, jako je například zemětřesení, bouře, tsunami a vulkanická erupce, neboli bouchnutí sopky samozřejmě. Takže tahle ta díka by to měla asi umět otevřít, nějaký ten box. Teď je otázka, jestli ten box je v tom Peru právě, kam se vydáme. Jasně, novinka. Fine wall movement, pohybování se vlastně v těchto těch keřích podél zdi. To nebylo v Rise of the Tomb Raider, mám takový dojem. Určitě ne. Tak a samozřejmě lootování enemáků, klasika. Dostáváte z náboje různý resursy, zase prachy a tak dále. Ok, máme tady další někde. A. Tak, vy můžete samozřejmě vidět ty keře, ve kterých se můžete schovat, když děláte ten survival instinct. A tady samozřejmě po tom survival instinctu už právě vidíte i ty enemáky označený žlutě a červeně. Pokud jsou červený, pokud na ně zaútočíte stealthem, tak se stejně prozradíte. Pokud jsou žlutý, můžete je zabít stealthem a nic se vám nestane, nikdo vás neodhalí. Tak, máme tady samozřejmě flašky, další různý kraviny. Sakra. No, můžete vidět, že já jsem na něj vyběhl moc brzo, teda proto vlastně mě odhalil. Tak, samozřejmě máme tady zase spoustu lootu. Můžete vidět, že dostáváme i jakýsi zlatý mince a dostáváme třeba po 70 z NMAka, takže asi o mince tady nebude nouze. Tak, samozřejmě zase looty, lékárničky samozřejmě, které budeme vyrábět, budeme se léčit a tak dále. Je tady toho opravdu spousta jakoby i nových věcí je tady, není to jenom prostě čistě okopírovaný Rise of the Tomb Raider, jsou tady i novinky samozřejmě. A sakra. Jistě, ten nahoře by nás vůbec neviděl. Tak okej. Okay. Všechny červený, okej. Jo, oni se rozdělí, takže to bude fajn. Potom samozřejmě jsou tady i outfity a další různé vymoženosti, které vám právě dávají za každý stealth kill. Tak vám dávají ještě například expy navíc, jakoby nějaký násobek za to, že dáváte stealth killy v řadě. Takže si potom taky samozřejmě můžete vydělat pěkný expy na skill pointy a tak dále. Dělám si nějaký resourcy, vezmeme si flaštičku. Jenom upozornění,
zvláštní vlastně tadyhle k té části. Tady, pokud vím, tak tady není možnost, jak byste to mohli udělat stealth. Myslím. Uvidíme, vyzkoušíme to. Nejsem si úplně jistý, ale myslím si, že prostě tady je skript, který vlastně vám potom stejně spustí cutscénu, takže... Jdem do záruky, svině. A... Jdu si k pistolku. Tak samozřejmě, spustil se skript, jak jsem říkal, takže musíme si všechny zbraně asi. Tak. To je normálně klasická puška. Docela nám dali, jo. Tak dávají do dobrý damage. A další různé možnosti tady jsou. Tak a máme tady ještě brokovnici teda, ale to bychom potřebovali, aby přišli trošku blíž kluci. Tak, to bychom měli. Samozřejmě zase vylutovat můžete úplně všechny, úplně všechno. Takže... A vidíte třeba 116 vlastně korun dostanete, nebo co to je, vlastně tady ta jejich měna, vůbec nevím ještě. Ale prostě dostáváte třeba 116, 115, jo. Prostě opravdu myslím si, že o peníze tady asi jakoby nouze nebude. A bude to asi dost pěkný, no. Uvidíme. Hlavně uvidíme, co se za to bude dát koupit, no. Stop. Don't hurt her. Lara Croft. This isn't the way I hope we meet. You know I've been interested in your work. Trinity always is. The key of Sasha. It's in a safe place. You don't have it. It never occurred to me that you would just take it. With this key and the silver box, we can remake the world. Without witness, cruelty. And certainly with none of this. But without the box. The apocalypse. The death of the sun. You're lying. Lara. You felt it when you took the key. Tremors are common. But tsunami is coming. And this is the first of many catastrophes you're doing! You would have done the same! God. Yeah. By taking the key, you set the apocalypse in motion. Do you realize the tragedy you have unleashed? The cleansing has begun.
falls to me now to stop it before it consumes us all. Ok, takže přišla sem tsunami, což je dost jako divný, že jo, na to, že jsme teďka zrovna vzali tu dýku a zrovna se teď objeví ta tsunami, že by náhoda. No, každopádně tady doktor Dominguez samozřejmě tady svádí vinu prostě na Laru, nebo jí vysvětluje vlastně z jakého důvodu by se měla otevřít ta krabice, protože chce předělat svět samozřejmě. Vylepšit svět. Za pomocí té dýky to údajně dokáže, protože zemře vlastně jakoby spousta lidí, který... Musím se vyšplat jej nahoru. Protože samozřejmě ta krabice vyvolá právě spoustu těch přírodních katastrof. A kvůli tomu údajně by měl být potom svět lepší, protože tady bude míň lidí a bude se dát vlastně všechno předělat. Bude se moc a tak dále. Tak, máme tady rychlý plavání, samozřejmě plavání a spousta teďka mrtvých lidí, zatopený kanceláře, nebo vězení, nebo co to tady je, no. Ok, tak musím se nadechnout samozřejmě. Jinak vím, že už natáčím něco přes hodinku, ale chtěl bych ještě dneska pro dnešek vlastně dodělat tuhletu část. A v příštím díle bychom se teda samozřejmě podívali dál jako klasika, ale takovouhle tu úvodní část bych chtěl dneska dodělat. Abyste viděli vlastně, o co tady tak nějak jako půjde. A spousta mrtvejch. Sakra. Samozřejmě tady žádný loot teďka momentálně není, jo, protože tady se musíte dostat samozřejmě co nejrychlejší někam do bezpečí. Ok, musíme se dostat na nějaký vyvýšený místo samozřejmě. Au. Ok, tady bychom mohli vyšplhat asi. Yes. No sakra. Převrací se na té lodě, všechno se tady hroutí. Bakr to je to bylo, wow. Ok. Jako tsunami dokáže samozřejmě nadělat velký bordel, to je klasika. Ale jako jestli je to jenom náhoda to, že my jsme zrovna vzali tu dýku a ta tsunami se vlastně jakoby spustila, nevím, no, uvidíme. Dítě. Nevím, půjdu, my tě zachráníme. Holy shit! O ne. To zemřelo dítě. I... Tohle si Lara nikdy neodpustí. Dagger. I lost it. After everything.
everything that my father went through, I gave Trinity exactly what they wanted. He'll use the box and the knife to remake the world. To remake it into what? I don't know. He thinks he can rid it of sin and weakness. A man like that, we have to stop him. It's all my fault. We'll figure it out, okay? I promise. No! We have to get to the Hidden City before Trinity. We have to find the silver box. Okay, but first, we're gonna help these people get to safety, and then we'll go after the box. No one is safe! Not if he gets the box first! I have to go, I'm the only one! You're the only one that can what? You don't know that you caused all this, Lara! Not everything is about you! These people need us here. We can do good now! Besides, what do we gotta go on? A riddle? We're gonna need more than pink fish and silver crowns to get to the Hidden City. I'm gonna help these people. And then we'll find us a plan. I think we're looking for a volcanic mountain. The crown of silver is probably a band of clouds. I just can't get those people back there out of my head. They lost everything. The riddle says, chase the heart of the serpent to the Silver Crown Mountain, where the twins confer. I wonder what the twins are. This storm looks like bad news. It's just a little rain. We'll concentrate on the Cloudy Mountain. Cloudy Mountain. If we find it, how do we know we have the right one? Gut feeling? It's our only clue. The mural says there'll be more disasters. The best way we can help them is to put a stop to it and Trinity. Okay. But how do we really know? Jonah, what I felt when I took the dagger. You mean the tremors of the tsunami? More than that. It felt like I woke something up. I know that it's not practical. I know that it's hard to believe, but you need to trust me. We have to trust each other. Hey, I might have something over here. Really? That's it! I don't like this storm. Should we come back in the morning? We're so close. I guess a little turbulence wouldn't stop Trinity either. Miguel, is there anywhere to land? Yeah, I can put you down near Coagliaco. Let's go. Get bumpy!
OK, dámy a pánové. Takže takhle to teda bylo předtím vlastně, než se jim právě vybouralo to letadlo. Letěli sem právě kvůli té dýce, měli by tady být zase Trinity, musíme se dostat do jakéhosi města. Budeme si muset zase sehnat všechnu výbavu, vidíte, že Lara nemá vůbec nic, nemá luk, nemá zbraně, nemá nůž, nemá prostě vůbec nic, zase je chudá, budeme jí muset oblíknout, budeme muset prostě všechno zase sehnat, protože to zase všechno ztratila. Každopádně teda, dámy a pánové, pro dnešní video by to bylo teda všechno. Myslím možná, že vydám dneska ještě jedno video, nejsem si úplně jistý, podle toho, jak mě to bude bavit, takže asi jo. Každopádně teda já vám děkuju za sledování tohoto videa, já doufám, že se vám úvodní díl Rise of Shadow of the Tomb Raider líbil. Za mě je to neuvěřitelná pecka, i když jako samozřejmě v tom úvodním díle, prostě v té úvodní hodině jsme se dozvěděli spíš informace, co se budou týkat příběhu. K akci se samozřejmě dostaneme až teďka, budeme sbírat resourcy, budeme sbírat equip a tak dále, prostě spoustu různých akcí. Budeme prohledávat samozřejmě hrobky a dalších spoustu věcí. Každopádně, pokud jste hráli Tomb Raidera, Rise of the Tomb Raidera, rozhodně nebudete zklamaný. Pokud máte počítač nebo konzoli, prostě, nebo počítač samozřejmě, který vám to rozjede, rozhodně stojí za to si tu hru opravdu koupit, protože už jenom z pohledu grafické stránky to vypadá neuvěřitelně. Můžete vidět vlastně tady jakoby ty listy, ty různé kitky a tak dále, jsou opravdu detailně udělaný. Je to i na ty vysoké detaily to vypadá opravdu hodně pěkně. Takže tak. Jako pokud jste fanouškama nebo máte rádi tuhle tu herní sérii, tak rozhodně doporučuji si hru koupit. Každopádně, pro dnešek to bude teda všechno. Já vám děkuju za sledování tohoto videa. Já doufám, že se vám tato video líbilo. Doufám, že se vám bude tato série líbit. Like, koment, odběr, všechno potěší, rozhodně napište, jak se vám líbí Shadow of the Tomb Raider, napište, co si o tom myslíte, jestli hrajete na konzoli, na PCčku, jak jste s tím spokojený, vlastně stojí to vlastně za tu cenu a tak dále, jenom prosím zase žádný spoily, co se týká příběhu, samozřejmě pokud tam uvidím nějaký spoiler, tak to automaticky smažu, jo, prostě pokud tam někdo bude něco takyho psát. Takže pokud byste chtěli, tak v popisu pod videem je odkaz na moji facebookovou stránku, kde právě sdílím svoje videa, občas tam sdílím nějaký slevy na hry, Humble měsíčník a nebo nějaký důležitý herní informace, co se týká třeba nějakých her, na kterých se já osobně těším a určitě mám v plánu je natáčet. Jo, takže pokud byste chtěli, tak určitě v popisu pod videem je odkaz na moji facebookovou stránku a nevím, uvidíme se buď to ještě dneska, myslím si, že ještě dneska bychom se mohli vidět aspoň u jednoho videa, anebo teda zítra potom u dalšího videa ze hry Shadow of the Tomb Raider. Takže já vám přeju příjemný hezký zbytek dne a děkuju vám teda za sledování a mějte se teda prozatím hezky. Ahoj.